Ahoj, vítejte na mém kanále. Dneska vám ukážu tady tuhleto knížku Angry Birds Hlavu z hůru kucku. A je tady napsané Přečti si sám. Takže otevřu tu knížku. Tak, zatím nic. Tady je pera se strumpetou a je to v knihovně Petra Bezruče. Tak, tady jsou poznámky pro rodiče, učitele a vychovatele, důležité upozornění. Takže hlavu vzhůru, chucku. Tak, si to přečteme. Chuck se nudil. Ranní rozcvička si už zopakoval třikrát. Co by jen mohl dělat? Co pak asi dělají ostatní reptáci? Bomb ještě spal. Matilda něco vařila. Malí modráci si hráli s míčem. Ale byla to hra jen pro tři. Nikdo nechtěl Chuckovi pomoct. Red hlídal hnízdo. Nudím se, Rede, prohlásil Chuck. Myslíš, že bych mohla přijít prasata a pokusit se ukrást vejce pro krále Ovara prvního? Mohl bych ti pomoct je zahnat. Pst, zašeptal Red. Neruš naše vajíčka, jen si pěš pěkně hrát. A tak Chuck šel a vystřelil se pryč. Chuck dopadl na pláž. Rozhlížel se, zda neuvidí v okolí nějaká prasata, ale v dohledu nikdo nebyl. Chuck vzdychl. Chtěl bych si jen najít nějakou zábavu. Pak si Chuck náhle všiml, že moře vyplavilo něco na pláž. Co pak to je? Zamumlal si pro sebe. Šel se na to podívat zblízka. Byl to rybářský prut. Mohl bych něco zajímavého vylovit, zjásal Chuck. Třeba objevím poklad, to by bylo vážně zajímavé. To, co vylovil jako první, rozhodně nebyl poklad. Bylo to staré kolo. To mi tedy k ničemu nebude, řekl si pro sebe Chuck a odhodil kolo za sebe do písku. Za Chuckem se ale přeci jen něco dělo. V křoví se tam schovávala maršál. Jelítko a několik jeho vepřisluchovačů. Chuck si jich ale nevšiml. Chuck si dal v klidu rybařil, zatímco tři čuníci se vyplížili z křoví na pláž. Popadli staré kolo a neslyšně zase odplížil pryč. Tak, tady je ta další část, tak můžete vidět. Tak, a to bude zatím všechno. Tak, ahoj!